Nyní jdeme pokračovat v těch základních pojmech a další na řadě je polorovina. Jak skonstruovat polorovinu? Když máme nějakou rovinu, což je v podstatě ta rovina, ve které se vyskytujeme celou dobu, tu jak popsat, nemáme, to je prostě úplně všechno, kde studujeme ty naše objekty, tak tu celou naši rovinu můžeme rozseknout takzvanou hraniční přímkou. A tato hraniční přímka Ať už jakákoliv nám vždycky celou tu rovinu rozdělí na dvě poloroviny. Ty dvě poloroviny, což by byla geometricky tato spodní a tato vrchní, mají společnou jednu jedinou a to právě tu hraniční přímku. Takže to je pro nás polorovina. Teďka, jak bychom označili polorovinu, jaké označení proto používáme, tak máme dva způsoby, jak tuhle situaci označit. Je to znak, který je stejný jako pro polopřímku ale tím, že zdůrazníme, že je to polorovina, tak máme dva způsoby, jak to označit. První způsob je, že zapíšu tu hraniční přímku, což je v tomhle případě přímka A, a pak jeden vnitřní bod. Tedy schválně popisuji tu horní polorovinu a s přímkou k přímce, hraniční přímce A přidám i bod C. Takže tohle je jedno označení pro tu naši polorovinu, tu polorovinu, která je zde. Tak to myslím. Tady tu spodní nepopisuji. No a to stejné vyjádření, používám rovnost, ne shodnost, protože jde o stejné vyjádření, o vyjádření, nebo spíš jiný způsob zápisu té stejné poloroviny, tak proto rovnost. A použiju znovu znak té polopřímky a vypíšu vyloženě ty body, což bych vypsal jako ABC. A pozor, když vypíšu ty body ABC, tak tím myslím, ty první dva jsou body, které tvoří tu hraniční přímku, a ten třetí je právě ten vnitřní bod. Tedy ještě podobné vyjádření bych mohl použít jako třeba B, BAC, protože BA je pro mě ta stejná přímka jako přímka AB v tomhle případě. To jsou ty dva body, kudy ta hraniční přímka prochází, a C je ten vnitřní bod. Ale nemohl bych použít třeba. Není to to stejné, jako kdybych použil vyjádření, ku příkladu. Uh a C, B. Kdybych totiž použil tohle vyjádření, tak tím myslím, že hraniční přímka je AC a bod B je vnitřní bod. Tedy byla by to tato hraniční přímka a polorovina tímto směrem. Takže na to velký pozor, když to mám pomocí třech bodů, tak ty první dva značí tu hraniční přímku a ten třetí bod je ten vnitřní. A nebo to vyjádříte přímo pomocí té přímky a nějakého bodu. Teďka, dvě polopřímky, které startují ze stejného bodu, nám rozdělují celou rovinu na dva úhly. Všimněte si, tady máme startovní bod, je to bod A, a vycházejí z, ně, z něj dvě polopřímka, polopřímky. Polopřímka AB a polopřímka AC. A rozdělují celou tu rovinu na dva konkrétní úhly. Je to ten úhel, který je zde, tak já už ho přímo vyznačím, tento, a pak je to samozřejmě ten úhel, který je zde kolem dokola ten společný bod pro ta dvě ramena, teď už jsem to zmínil, ten společný bod pro ty dvě polopřímky je vrchol toho úhlu, no a ty dvě polopřímky se pak nazývají ramena toho úhlu. Označení pro ty naše úhly většinou volíme jako řecká písmena, tedy ku příkladu alfa, beta, gamma a podobně. To jsou pro nás ty označení, které pro ty úhly budeme volit. Tak všimněte si, v téhle konkrétní situaci, jak jsem narysoval tady, máme dva úhly, jeden tento uvnitř a jeden tento v podstatě venku, ten menší a ten větší. Tyhle úhly rozdělujeme na konvexní a nekonvexní. Konvexní úhel je pro mě ten úhel, který je menší z těch dvou, což v tomto případě je ten úhel, který je zapsaný zde. Jak bychom tento úhel zapsali? Tak první označení pro úhel je toto. Bo v podstatě já to abych zdůraznil tu pointu, kterou budu říkat za chvilku. Tohle je označení pro ten náš úhel. Takhle to vypadá třeba jako oko. Jsou to právě ty dvě polopřímky a ten úhel vyznačený, přesně ten znak, který jsem vytvořil zde. No a ten druhý úhel bude zaznačený takto. Stejné polopřímky, ale půjdu kolem dokola. To je ten nekonvexní úhel. Teďka proč potřebujeme dvě různé značky pro ten úhel? Tak já budu ten úhel popisovat pomocí třech bodů. Ten první bod je... Takhle, pomocí třech bodů ten prostřední bod pro mě bude vrchol toho úhlu a ty zbylé dva body pro mě budou právě ty body, vnitřní body těch polopřímek. Tedy v tomhle případě bych mohl zvolit označení třeba C a B. Tedy všimněte si, že ten vrchol toho úhlu je uprostřed a pak mám C a B. Úplně stejně bych mohl zvolit, zvolit B a C, to by bylo to stejné, jde jenom o to, aby ty dva krajní body byly právě ty z těch polopřímek, ty vnitřní body a uvnitř ten vrchol. Tak pak mám ten druhý úhel, který označím stejně. No a tady je ten problém. Všimněte si, když bych použil jenom C a B, tak CAB je CAB, takže to mi udává tenhle ten úhel, ale já nevím, jestli myslím tenhle uvnitř nebo ten venku kolem dokola. No a tím pádem, abych právě zdůraznil to, jestli myslím ten uvnitř, tak když myslím ten menší z těch dvou, tak používám tenhle znak, a když myslím ten větší z těch dvou, tak používám tenhle znak. Ale v drtivé většině případů my budeme používat ten první znak, protože vždycky budeme myslet ten menší úhel uvnitř. No a teďka k nějakým těm speciálním případům. Když máme ty polopřímky, které jsou přímo opačné, tedy všimněte si, že tady mám polopřímku AB a polopřímku AC. Tyhle polopřímky jsou navzájem opačné a to, co se stane, je, že v podstatě dostaneme dva stejné úhly. Ten úhel, který je zde, je stejný jako ten úhel, který je zde. V takové situaci tomu úhlu říkáme přímý úhel a je to situace, kdy, kdy ty dva úhly jsou shodné. Ta schodnost v tomhle případě je ten správný přívlastek, jelikož rovnost nemůže platit, protože to jsou očividně jiné části, tohle je jeden úhel, ta vrchní polorovina, a tohle je ten druhý úhel, ta spodní polorovina, takže jsou schodné, protože se na sebe dají přemístit, nejsou ale stejné. Pokud máme tu druhou extrémní situaci a to, že ty polopřímky jsou stejné, tak v daném případě situace jako zde polopřímka AB, polopřímka AC, všimněte si, že jsou stejné, ne shodné, ale stejné, protože je to stejná množina bodů. Tak v tomhle případě dojde na rozdělení na plný úhel, to je ten plný úhel, který je kolem dokola, proto plný, a ten nulový úhel, což je ten úhel, který v podstatě svírá i ty dvě polopřímky a my ho nevidíme. To je ten vnitřní, ten menší, který se v tomhle případě. Slisoval. Tak když vezmeme dvě různé přímky zde, tak očividně v, tu, v tuhle chvíli, tak jak to je popsáno zde, máme e, čtyři úhly. Já nebudu popisovat ty vrcholy a nebudu konkrétně popisovat ty úhly. To už věřím, že zvládnete podle toho, co jsem zmiňoval zde. To, co zmíním, je, že rozdělujeme ty úhly na vrcholové a na vedlejší. Vedlejší úhly jsou tyto dva. Tak já je označím. E, Alfa a beta. Tohle jsou vedlejší úhly, protože jsou v podstatě vedle sebe. To je nejlepší způsob, jak to poznat. A dohromady, když si všimnete, tvoří právě ten přímý úhel. Pak máme vrcholové úhly, a vrcholové úhly jsou naproti sobě, tedy sdílí společný vrchol. Takže tady by byla beta s čarou a tady alfa s čarou a tohle alfa a alfa s čarou jsou vrcholové úhly, beta a beta s čarou jsou vrcholové úhly, je to dvojice vrcholových úhlů, no a alfa beta jsou vedlejší, nebo beta alfa s čarou, nebo alfa s čarou beta s čarou, nebo beta s čarou alfa, jak chcete, to jsou úhly, které jsou vedlejší a vrcholové jsou ty, který sdílí společný vrchol. Dalo by se to popisovat samozřejmě profesionálněji, jako třeba v tom případě, kdy hovořím o vrcholových úhlech, tak ty mají společný vrchol a ty polopřímky, tedy ty ramena, jsou navzájem opačné polopřímky, a to nám právě vytvoří ty vrcholové a vedlejší, tak to mají jednu polopřímku stejnou a ty zbylé dvě jsou navzájem opačné. Ale to je ten profesionální přístup v tomhle případě nepotřebujeme. Všimněte si, že jak jsem zmiňoval, ty vedlejší úhly dohromady dávají ten úhel přímý a ty vrcholové úhly jsou v tomhle případě schodné. Pak by se samozřejmě mohla stát ta situace, kdybychom měli tohle rozdělení, že zde máme přímku a zde máme polopřímku, která nám rozděluje ty úhly na dva stejné, nebo ten jeden úhel na dva stejné. V takové chvíli hovoříme o pravém úhlu a označujeme ho takto stečkou. Je to ta situace, kdy ty polopřímky jsou navzájem, eh, navzájem opačné. To jsou ty polopřímky, které jsou zde. A samozřejmě ten, eh, ten, ta polopřímka, to rameno, které je zde, tvoří osu téhleté poloroviny, jak vidíme tady. Takže to je ten případ toho pravého úhlu. Rozlišujeme něco, čemu říkáme konvexní a nekonvexní útvar. Mezi konvexní útvary patří úsečka, polopřímka, přímka, polorovina, konvexní úhel. Co to v praxi znamená? V praxi to znamená, konvexní útvar je, když si zvolím libovolné dva body z toho útvaru, ať už na té hranici nebo uvnitř, tak když spojím ty dva body úsečkou, tak ta úsečka celá je uvnitř toho útvaru. Tedy třeba tohle je pro mě konvexní útvar, protože když si zvolím třeba takto dva body, spojím je úsečkou, což dělám teďka od ruky, ale vy určitě chápete, jak to myslím, tak celá ta úsečka je uvnitř. Můžu zvolit třeba tady bod a tady jiný bod, spojit je a znovu vidíme, celá úsečka je uvnitř. V takovém případě hovoříme o konvexním útvaru, což je právě úsečka, pro ní tahle definice platí pro polopřímku, přímku, polorovinu i pro konvexní úhel. Máme samozřejmě i nekonvexní útvar, jinak by ta konvexnost neměla smysl zavádět, toho konvexního útvaru. To je třeba ten útvar, který je zde. Všimněte si, Tady, sice když si třeba zvolím tyto dva body, tak ta úsečka leží uvnitř, ale tohle musí platit pro libovolnou dvojici bodů. No a když bych si čirou náhodou zvolil bod zde a pak zvolil bod zde, tak když je spojím úsečkou, tak ta úsečka se dostane mimo ten můj útvar a v takovém případě hovoříme o nekonvexním útvaru. Příkladem nekonvexního útvaru, krom toho čtyřúhelníku, úhelníku, který jsem se nakreslil, a vymysleli byste spoustu jiných útvarů, je třeba v tomhle případě nekonvexní úhel, proto i ten název nekonvexní. To je ten úhel, který je zde, ten mější, protože všimněte si, že když bych tady zvolil bod, tady zvolil bod, tak určitě se dostanu mimo ten úhel, když bych tu úsečku spojil. Velmi důležitý pojem pro nás bude osa úhlu. Tady vidíte, že jsem narýsoval nějaký libovolný úhel a teď bych chtěl skonstruovat osu. Osa je polopřímka, která startuje ve vrcholu toho úhlu a dělí ten náš úhel na dva schodné úhly. Říkám schodné, ne stejné, protože se na sebe dají přemístit, tedy budou mít v podstatě stejnou velikost. A ta polopřímka v tomhle případě, když se bavím o tomhle úhlu, který je konvexní, ne o tom nekonvexním, to by bylo podobné, tak to bude ta polopřímka, která půjde někde zde. Jak ji skonstruovat? My určitě budeme potřebovat u trojúhelníků, když budeme třeba hovořit o kružnici vepsané, ale k tomu se dostaneme až za chvíli o pár videí později. Teďka, jak skonstruovat tuto osu. Vezmeme si kružítko, když už máme ten úhel semený tak kružítko je to jediné, co potřebujeme. Podobně, jak když děláme střed úsečky, tak tam nám také stačilo jenom kružítko a pak jenom spojit, což tady taky když chceme osu úhlu, tak my vezmeme libovolnou vzdálenost. Teďka je vyloženě libovolná, nemám žádné omezení v tom, jak velké to bude, jsem omezen jenom svým sečitem a kolik tam má místa, takže já zvolím třeba tuto velikost, řekněme, takhle velkou, zapíchnu to kružítko do vrcholu toho úhlu a udělám takto tady jednu čáru a tady jednu čáru ve stejné vzdálenosti. Teďka nechávám stále stejnou velikost, zapíchnu sem kružítko, udělám čáru, zapíchnu sem kružítko, udělám čáru a zde se mi vytvoří průsečík, jak můžete vidět. No a teďka už jenom ten průsečík spojím přímkou a to je ta moje osa úsečky. Osa je pro nás polopřímka, tedy samozřejmě nic mi nebrání teďka tu přímku, tak já nejprve, než budu mluvit, zbytečně moc mluvím, nejprve narýsuju tu polopřímku. Tedy tu naši osu, snad si to moc nesmažu. Tak a když děláme osy, tak osy většinou rýsujeme tak, že děláme čerchovanou čáru, tedy čárka, tečka, čárka, tečka, čárka, tečka. A víte, jak to myslím, takže to budu dělat tak, jak se má. Tečka, čárka, tečka, čárka, tečka, čárka a tak dále. Takže tohle je naše osa. Většinou, jak jsem říkal, osa je nějaká polopřímka, v tomhle případě tu polopřímku označím jako jenom O, protože je zřejmé, že se o polopřímku jedná. Nic, to, tohle je osa, která dělí ten úhel na dva schodné úhly, jak jsme zmiňovali. Nic mi nebrání v tom vzít a tu polopřímku protáhnout i na druhou stranu, udělat z ní přímku a měl bych zároveň i osu toho nekonvexního úhlu. Ale v tomto případě chci vyloženě jenom osu toho konvexního, takže tohle je ten způsob, jak tu osu skonstruujeme. Takže jde jenom o to dělat všechno přesně, na tabuli se to dělá hůř, ale nebudu se opakovat, jde o ten koncept zapíchnout kružítko čáry a tu velikost nikdy nesmíte změnit. Tak to poslední, k čemu se chci dostat, je velikost a měření úhlu. Tak jak bychom značili velikost úhlu? Tak očividně vezmeme ten úhel, jelikož typicky budeme používat ten úhel konvexní, tak já zvolím i to konvexní značení a vypíšu třeba úhel ABC, to je v tomhle případě jedno, který myslím. Tak když hovořím o velikosti úhlu, tak podobně, jak když mám délku úsečky, tedy velikost té úsečky, tak jenom dám do svislých čar, můžete si to představit jako do absolutní hodnoty, ten znak toho našeho úhlu a to značí tu velikost úhlu. No a všimněte si, nikdy jsem nepoužil žádné měření té velikosti. Až teďka si to představíme. My budeme rozlišovat dva hlavní, a to jsou stupně, tedy šedesátiný úhel, to je to měření pomocí stupňů. No a pak budeme mít obloukovou míru, to je měření pomocí píček. Tak když mám šedesátiný úhel, tak my značíme něco, čemu se říká jeden stupeň, a jeden stupeň je pro nás jedna devadesátina toho pravého úhlu. Což tohle je ten můj pravý úhel, čtyři pravé úhly mi dají dohromady ten plný úhel a jedna devadesátina toho pravého úhlu je pro nás ten jeden stupeň. Což je právě ten základní přirozený koncept, když máte třeba úhloměr, tak tam víte, že máte 180 stupňů, což je přesně ten způsob pomocí setiného měření. Já dám tu devadesátinu pryč, když jsem ji zmínil, to, co se dál doplňuje, je, že jeden stupeň dohromady kolem dokola máme samozřejmě 360 stupňů. Úhel pravý tím pádem, jelikož jeden stupeň je 1,90 na pravého úhlu, tak ten pravý úhel bude mít 90 stupňů, takže už to se můžu dopsat. 90 stupňů. Když mám plný úhel, tak ten bude mít 360 stupňů, nulový úhel bude mít očividně 0 stupňů a přímý úhel bude mít očividně 180 stupňů. Jenom ještě, když, jak tady mám zapsáno, když mám přímý úhel a schodnost, tak schodnost bychom značili stejně. Schodnost dvou úhlů by byla, že jenom použiju tu, to rovná se s tou vlnovkou. To je schodnost. Ty koncepty schodnosti nejsou jenom pro úsečky, nejsou jenom pro polopřímky a podobné věci, ale jsou pro i trojuhelníky, k tomu se dostaneme později. Ale schodnost je jednoduše řečeno obecný koncept. Šedesátiný pro nás znamená, že jeden stupeň pro nás je i 60 minut, Což, kdybychom chtěli měřit ten úhel přesněji než jenom na stupně, tak pak volíme minuty. No a můžeme ještě použít i vteřiny, což by bylo zase krát 60, tedy 3600. A to je tohle značení. Takže to je všechno rovno tomu jednomu stupni. Ex existuje i setiný úhel, ale to se zase tak často nepoužívá. To má označení 1G a je to, že jeden ten. Ta jednotka je 1G, místo stupně, místo tohohle kolečka je tam G, a je to jedna setina toho pravého úhlu. Takže pravý úhel má dohromady 100 těch Gček. Ale to my nebudeme používat, to se ani často nepoužívá. Co určitě budeme používat, je oblouková míra. V případě obloukové míry definuje, definujeme jeden radián a jeden radián definujeme jako pi lomeno nebo spíš, lépe řečeno, 180. 180. Stupňů lomeno pi. V tomhle případě. To je pro nás jeden radián. Mnohem snažší je pamatovat si, že p je pro nás 180 stupňů. V tomhle případě. A podle toho také samozřejmě převádíme. Tedy když mám e, třeba zde přímý úhel jako 180 stupňů, tak to bych mohl zapsat jenom jako pi. Když bych měl plný úhel, tak to je pro mě to stejné jako 2 pí. Očividně nulový úhel pro mě bude 0 pi. A očividně těch 90 stupňů pro mě bude. Půl. Tohle přesnější měření pomocí těch píček, tedy pomocí té obloukové míry, budeme, o tom budeme hovořit v goniometrii a trigonometrii, tak na to téma se můžete podívat, pokud chcete vědět přesněji, co to znamená a proč zrovna pí je 180 stupňů. Díky tomu, že už máme velikost těch úhlů, tak můžeme hovořit o úhlu tupém a o úhlu ostrém. Ostrý úhel je úhel od 0 do 90 stupňů, takže to je ten náš interval, tedy od 0 do pi půl. A tupý úhel je od 90 stupňů do 180 stupňů, tedy od 0, pardon, od π půl do π. Ne od 0, π půl. No a samozřejmě poslední věc, úhly můžeme i sčítat a odčítat navzájem, ale to je celkem jasné, když bych měl jeden úhel a druhý úhel, tak ten součet těch dvou stupňů dohromady by byl ten součet, respektive ten rozdíl. A zase nemůžu udělat rozdíl, kde bych měl menší minus nějaký větší úhel. Vždycky to musí být tak, že když odčítám, tak mi zůstane nějaká kladná část. Ale to je koncept tak zřejmý, že ho do tohohle videa víc než jenom lehkým slovem Nebudu zahrnovat. Takže tohle je další rozšíření těch základních pojmů, zejména o tu polorovinu a o ten úhel.